Sociální podnik Jasan sídlí ve velkých hostědátkách, zaměstnává lidi s handicapem a zabývá se zejména ekologickým zemědělstvím. Proč sociální podnik, nám poví Jirka Hřivna, nadšenec, který dal projektu život. Formu sociálního podniku jsme zvolili proto, abychom nějakým způsobem řešili vlastně problém zaměstnavatelnosti lidí znevýhodněných na trhu práce. Tím, co vlastně děláme, jim umožňujeme nějaké uplatnění, vlastně i tam nabízíme mnoho aktivit, které jsou schopni dělat. Čím vším se sociální podnik zabývá, se dozvíme za malou chvíli. Nejdříve se ale zeptáme, která práce je nejoblíbenější. Určitě sklízení. Obzvlášť já jsem tady od března, takže spoustu věcí jsem si vlastně nezasadil a jenom se o ně staral a přesto mám možnost si sklízet. Sklízet plody lidské práce je příjemné. V sociálním podniku Jasan přitom úrodu i dále zpracovávají. Pěstujeme v režimu ekologického zemědělství zeleninu, v menší míře ovoce, které následně zpracováváme ve zpracovně. Vyrábíme od pest přes marmelády, sirupy, k tomu pečeme chleba a nad rámec podnikatelské činnosti sázíme stromy. Od té doby, co podnik existuje, se podařilo zaměstnat 9 lidí. Je jim také poskytována pomoc, podpora a vzdělávání. Naši zaměstnanci mají výhodu v tom, že se tady odehrává hodně vzdělávacích ekologických programů, takže se můžou dovzdělávat ekologii. Zároveň se může vlastně vzdělávat i v tom zpracování a v pečení chleba. Rovnou se zeptáme i zaměstnanců, co je v Jasanu nejlepší. Nejpřínosnější je, že združuje a setkávají se tady lidi se stejným cílem a tvoříme tady nějaké společenství. Ten hlavní přínos, jako, že je vidět, že to ty lidi baví, že jsou tady spokojení a že to prostě má nějaký smysl. Spokojenosti na straně zaměstnanců je dost, ale bez podpory evropských peněz a operačního programu zaměstnanost by projekt určitě vzniknout nemohl. Program v OPZ nám vlastně konkrétně pomohl v tom, že jsme byli schopni celý náš podnik vlastně rozjet, zaměstnat, hlavně teda zaměstnat lidi a pořídit vybavení.